skupina jezdců, odjela svou druhou rozjížďku a máme na startu druhou skupinu. Startovní číslo 87 Václav Turek, 618 Jaroslav Věk, 606 Ondřej Sýkora, 653 Tomáš Čermák a 617 Vláďa Popelka starší. Po odjetí Škoda Cupu najedou na trať hasiči a pokropí. Po ukončení Škoda Cupu, rozjížděk Škoda Cupu, budeme kropit. Thank you.